Takhle ministr vnitra Chovanec a hejtman Královéhradeckého kraje Jiří Štěpán podepsali memorandum o spolupráci v řešení tolik diskutované problematiky na Rychnovsku. Bezpečnost, doprava a obecně vše, co souvisí s rozvojem automobilky. A dnešní podpisem memoranda o spolupráci mezi krajem a ministerstvem vnitra jsme nastartovali další etapu spolupráce v rámci dlouhodobého řešení problematiky. O bezpečnosti se hodně mluví. Lidé na Rychnovsku denně potkávají stovky a tisíce agenturních pracovníků. Zmizel pod Bezpečí. Sice nepřibývá trestných činů, ale počet drobných přestupků se zvýšil téměř dvojnásobně, stejně jako počet přestupků v dopravě. Ta situace u mnohých ministrů například vypadá jinak, když se koukáte na to z Prahy z kanceláře a jinak, když se dojedete. To je strašně důležitý ten pohled z dola uvnitř je strašně důležitý, protože dokud se nedojedete, tak vám to prostě připadá vzdálený. Starostové obcí se shodli, že se situaci podařilo stabilizovat. Loni na podzim byla výrazně horší. Z pohledu starosty Rychnova musím říct, že se ta situace bezpečnostní skutečně zlepšila, protože tam je vidět trvalá přítomnost policie České republiky na ulicích a na silnicích ve okolí. A musím říct, že tam je teda výrazně ten pocit je lepší, i když to není dokonalý, rozhodně to není tak jako před a zhruba rokem, když ten boom začal. Myslím si, že s blížícím se teplým obdobím bude větší problém, ale policie pokud posílí, sílí, tak určitě by to měla zvládat. Prostě je potřeba, aby byly vidět uniformy a aby se jednalo i v rámci třeba trestního řízení. A policie už posílila. Zatím jsem převelila policisty z jiných okresů. Krajské ředitelství ale počítá s trvalým navýšením personálních stavů. Na Rychnovsku bude působit nově 36 policistů, kteří budou na nově zřízených tabulkových místech. A šest policistů bude přeřazeno z jiných složek policie v rámci Krallihradského kraje. Kvasinská automobilka roste raketovou rychlostí. Dokonce se mluví o tom, že by do tří let měla nabrat dalších 2,5 tisíce zaměstnanců. Nejen, že nestačí kapacita silnic, ale chybí i byty. Pokud zde někdo chce pracovat, tak musíme se snažit o to, aby ti, kteří sem přijdou, vnímali toto území jako své, jako své území, se kterým chtějí jaksi srůst. Jinak celkově se sem počítá zhruba s dotací kolem 40 milionů korun na výstavbu několika set bytů. Zhruba, pokud se nemýlím, do Rychnova asi 100 bytů, 40 bytů do Solnice a do širšího okolí měli asi 160 milionů korun. Na Rychnovsku je dneska vůbec nejnižší nezaměstnanost v celé republice. Související problémy jsou daň. Vyřešit se musí hlavně na vládní úrovni.